OK, but like, why do I look so cute? Já jsem si sem jakože chtěla sednout a dala jsem si ty brýle a chtěla jsem to jakože udělat černobílé a prostě udělat takový ten jakože Petra Rostomilé vlasy type of video, jakože konec. Jakože prostě to už nezvládám, mají toho na mě strašně moc a prostě dostávám death threats a lidi mi prostě přejou, ať umřu na obezitu a yeah, Monday is just not happening a reálně jsem si dala ty brýle tak jakože z prdele, reálně já jakože mám dioptrie a měla bych nosit brýle, ale já jsem úplně zapomněla, jak roztomilé v těch brýlích vypadám. Moje miminko tady se mnou spinka. No, o čem se dneska budeme bavit? Vy jste si určitě mysleli, že tohle bude nějaké heartbreaking video, že se prostě hroutím z toho, že jsem obézní. Každopádně, tak jsem trošku jako přemýšlela a říkala jsem si, že když už jsem začala s těma jakoby nějakýma přínosnýma videama, tak bych mohla udělat nějaké další přínosné video, protože to video, co jsem natočila minule, což vlastně bylo to video, jak jsem natočila a jak se prostě přestat zajímat o to, co si lidi myslí, mělo docela úspěch a dostala jsem strašně moc pozitivních heartfelt zpráv, kdy jste mi jako děkovali, že jsem něco takového natočila, že vám to hodně pomohlo, že se jako fakt hodně zajímáte o to, co od vás lidi prostě říkají a že vám to pomohlo. A já jsem si řekla, že bych v takových videích mohla pokračovat a tohle to bude možná jakože osobnější, možná asi nebudete moc úplně jakoby relate note, protože třeba nejste obézní influencerky, co propagují obezitu, ale furt to na sebe tak nějak jako navazuje, furt to nějak spolu souvisí a řekla jsem si, že možná by to jako mohlo být fajn, možná bych prostě mohla říct, co si jako myslím, and that's it. Mimochodem tady tyhle Miller Milk Protein 26 gramů, dokonale, ty vanilkové mi vůbec nechutnají, ale tady ten melon, banán, čokoláda, proč propaguju obezitu? Když půjdete na můj Instagram do popisku, tak si tam velmi rychle přečtete, že se snažím šířit body positivity. A mně prostě přijde strašně vtipné, jak lidi, kteří nikdy žádnou body positivity nepotřebovali, nezažili, mají tendence se vyjadřovat k tomu, co vlastně body positivity je a co body positivity není. Dřív se tomu říkalo sebeláska, teď se tomu říká body positivity a furt jsou prostě lidi, kterých se to absolutně netýká, mají za potřebí se k tomu vyjadřovat a učovat, co body positivity je a co body positivity není, protože dělala jsem si strašně moc jako fakt směšných věcí, typu body positivity je, když tě udeří blesk a máš prostě jizvu a nemůžeš si s tím jako vyrovnat, to je body positivity, ne to, že jsi obézní. To je reálně podobný, jako když běloši prostě říkají, ne, zpívat N-word není rasistické, prostě you're not a black person, so shut your dumb ass mouth up. A já si myslím, že je na čase tady trošku udělat takovou jako osvětu a říct, co to vlastně body positivity je, ale kdybych to říkala já, tlustá, obézní, sugar daddy, otravná, tak by to nikdo nebral, že? Takže bych vám tady chtěla teďka klip od mé jedné z oblíbených youtuberek, která si myslím, že vždycky rozebere všechno úplně perfektně. Je to víceméně asi jako reakční kanál, důkaz toho, že reakční kanály můžou být objektivní a nemusí to být takové svině, jako máme tady v Česku. A každopádně udělala úplně jedno skvělý video na to, co vlastně body positivity je a jak bychom to měli vnímat a tady tohle to všechno, takže já si myslím, že radši se si to video pustit. So unlike what some of y'all might be thinking, I actually think that body positivity has a genuinely great message. I think the movement has made tons of leaps and strides for people's self-esteem, but now a lot of it has just become commodified, toxic positivity, let's ignore fat people's suffering. First things first, body positivity refers to the idea that all people deserve to have a positive, wow, did you see that coming? I did not. Body image, despite what pop culture and society otherwise says. So I'm just gonna simplify all of this and say that the media we consume has very clearly always prioritized a certain ideal. There are trends in what people think is the perfect body type, and they do change from time to time. I mean, let's not forget how we went from SpongeBob thigh gaps to the BBL effect. But in general, I think we all know that white, skinny, able-bodied people tend to dominate Western beauty standards, so. But body positivity basically aims to fight against all of that and focus on the acceptance of beings regardless of their shape, size, skin color, etc., etc. Now, it's really taken off in mainstream media within the past few years with ads now telling women that they should love the way they look, or Instagram baddies posting filtered versus unfiltered pictures of themselves, but something about it all just still feels weird. See, the whole purpose of this was to challenge ongoing slash present day beauty standards and also how society looks at the body. So while this underlying message is still there, it's almost as if there's been a shift where the emphasis is still
on what you look like rather than what your body can do. I saw this video by Salem Tovar, and I'll link her shit below. Watching that video really just confirmed the unsettling feeling that I was getting in my stomach every single time I saw one of those posed versus unposed picture comparisons on my timeline. For example, another quick shout out here, but Mr. Beard made an incredible video about Sienna May, and he said this in the beginning of it. I would say she's most well known for her body positivity style content, like this video where she shows how people suck in their stomachs when they take pictures for Instagram, but look, their stomachs don't actually look like that. This type of content is perfectly fine, but it doesn't really apply to people who are actually fat like me, because when I try to suck in my stomach, it doesn't make me look like a model, it makes me look like the fucking Michelin man. The ongoing resurgence of this kind of content tells me that we are still prioritizing someone's size and shape. And you might be wondering, what the fuck is wrong with that? Well, first of all of the focus is mainly being put on, like I said, thinner, acceptable versions of fats, like maybe people who can suck in properly. So what that means is that fat people are still reaping little to no benefits when it comes to the body positivity movement, because we're still shitting on them for just existing. By popularizing this type of content, we are instead just trying to normalize the fact that people suck in instead of questioning why people even feel a need to do that. And if we think hard enough, the reason is because thinness is still the goal. Lizzo said it best. Now that body positivity has been co-opted by all bodies, fat people are still getting the short end of this movement. We're still getting shit on. Yes, please be positive about your body. Please use our movement to empower yourself. But the people who created this movement are not benefiting from the mainstream success of it. Second of all, focusing on only loving ourselves at all times means that nobody is even questioning why we hate our bodies to begin with. At all. The current direction of the movement tends to just shove all of our negative feelings down and slap a fucking love your body despite its flaws sticker right on top of it. The reality is that if we were truly being body positive, we wouldn't suppress our own urges to express sadness, anger, fear. We would just appreciate our body for what it is, which is a vessel. It's here to do shit for us, okay? Get us from point A to point B. Nobody feels beautiful every second of the day, and nobody has to either. And I'm not trying to say like, oh yeah, you should be totally okay with fucking hating yourself. What I'm trying to clarify here is that you may not like your stomach after eating lunch, but that doesn't mean that you have to disrespect it. The size of your body should not play one of the most important roles in self-love. I mean, bodies are constantly changing. Your mentality is going to impact your overall health on a much larger scale than your waistband size. You cannot hate yourself into a version that you love. You also cannot pretend to like yourself into a version that you love. Já jsem měla takovou potřebu k tomu ještě něco dodat, protože myslím si, že tahle ta věc, kterou mi je řekla, byla víc než výstižná a víc než důležitá. A myslím si, že tohleto si málo kdo z nás uvědomuje, a to je to, že naše mentální zdraví je strašně, strašně, strašně důležité a lidi na něj bohužel lidi ho bohužel zanedbávají. A vy, když někomu například píšete nenávistné komentáře na internetu vůči tomu jejich tělu, protože o tom se tady dneska bavíme se taky hlavně o vlastně hejtech a nenávistných zprávách na internetu, protože je tady hodně lidí, co budou někomu psát urážky, death threats a tady tyhle všechny věci, jenom protože je někdo větší, jenom protože je někdo tlustější a tak dále, sama si tím procházím každý den svého života. A já nechci teďka jako říkat, já díky bohu jsem proti tomu už obrněná, ale je to pravda. Moje mentální zdraví a moje taková imunita vůči tady tomuhle všemu, co se týče právě mojí psychiky, je už dost jako vycvičená a je zvyklá na hodně věcí. Ale ne vždycky to tak je. Ne všichni lidi to tak mají. Někteří lidi jsou prostě slabší, někteří lidi jsou citlivější a některému člověku můžete způsobit seriózně psychické problémy. Takže vy si možná hrajete na záchranáře tím, že někomu napíše, že je nechutná obézní mrtka a měl by zhubnout, s tím, že to jako myslíte dobře vůči jemu zdraví, že jako by zhubne, že jako zhubne a tím pádem bude zdravější, protože bude hubenější. Ale naopak mu zaděláváte na psychický problém, ale to zdraví vám je už jedno, že? Vám jde jakoby jenom o to fyzické zdraví tím, že jakoby ten člověk zhubne a už se vám jako bude líbit a nebude tlustý. Ale to, že si možná zadělává na nějaký psychický seriózní problém s jeho mentálním zdravím, to je vám jedno. A pojďme předstírat jako, že mentální poruchy a mentální nemoci neexistujou.
pojďme předstírat, že neexistuje prostě body dysmorphia, pojďme předstírat, že neexistují jiné věci, které jsou spojené prostě s psychikou člověka. A myslím si, že tady se o tom vůbec prostě nemluví. Pokud se to třeba náhodou nepochopili z těch klipů, které jsem vám právě pustila, body positivity je v podstatě něco, co bojuje proti beauty standardům, které dominují nebo které prostě tady vládnou. Prostě shodneme se na tom stejně, jako říkala Mia, že prostě hubené bílé ženy jsou prostě dominantly prosazované, opěvované v naší společnosti a že prostě máme tendence se cítit jako, že musíme prostě měnit svoje tělo pro ty prostě standardy. Protože někdo řekl, že prostě hubené bílé ženy jsou nejkrásnější a prostě protože nás do toho naše společnost tlačí. A nejsou to jenom hubené bílé ženy. I když teď jsem chtěla mluvit o Kardashians a ty jsou doslova hubené bílé ženy. Ale jde zkrátka o to, že prostě trendy, jak má vypadat vaše tělo, se neustále mění. Byly to thigh gaps, všichni jsme chtěli mít prostě mezeru mezi nohama. Teď to byly BBLs, protože Kardashianky mají prostě velké zadky a úzké pasy. Teď si všechny nechávají svoje BBLs odstranit, takže co to bude dále, chápem se. A body positivity je v podstatě něco, co prostě bojuje o to, aby my všichni, nehledě na to, jaké máme tělo, jsme měli pozitivní body image, aby jsme prostě naše tělo vnímali pozitivně a nenenáviděli se za to, jenom protože nevypadáme jako někdo jiný. To není nic o udeření blesku. Samozřejmě pokud vás udeřil blesk, tak furt můžete jakoby používat body positivity, chápem se, nemusíte se nenávidět, ale já nevím, kde se to prostě vzalo, že prostě lidi komentují sračky typu body positivity je o něčem, co ty nemůžeš ovlivnit. To znamená, pokud máš akné můžeš ovlivnit. Já jsem měla akné. Možná jsem neměla to nejhorší akné na světě, ale můžeš akné ovlivnit. Každopádně, co se týče mě jako takové, já prostě jsem přemýšlela, jestli tohoto video mám vůbec točit. Nebo jestli ho nemám točit, protože na jednu stranu necítím se jako někdo, kdo prostě by se potřeboval vysvětlovat. Já prostě tady nepotřebuju sedět a nepotřebuju vám říkat, moje existence je v pořádku. Já jenom chci existovat. Já prostě nepotřebuju tady sedět a přesvědčovat vás o tom, že byste mě měli nechat na pokoji a měla bych žít jako spokojená tlustá žena. Já prostě necítím tu potřebu se tady jako nikomu vysvětlovat a jako kopat za svoje práva nebo já nevím co všecko, ale mám takovou potřebu to stejně tak jako říct, protože mi přijde, že je tady mezi mnou a nějakýma určitýma lidma takový docela misunderstanding a myslím si, že opět slečnám z plus size community by to mohlo docela dost pomoct, protože you know, gays speak for the gays. Transgenders speak for the transgenders and the fat people speak for the fat people. A prostě mi přijde, že tady není nikdo jiný než já, kdo to prostě řekne. Každopádně, moje existence na internetu, já nevím, jestli jste si toho někdy všimli, ale já jsem nikde neřekla přežírejte se, necvičte, nedělejte žádnou fyzickou aktivitu, objednávejte prostě jídlo, nikdy si nevažte, prostě buďme obézní, prostě obezita je nejlepší. A i tak mi prostě desítky lidí, stovky lidí furt někde bude psát, že Sugar Danny propaguje obezitu. See, I know how to promote stuff. Já docela jakoby propaguju nějaké věci, třeba LR Health and Beauty produkty, protože jsou skvělé, protože mi po nich rostou vlasy. Já vím, jak se něco propaguje. A vím, že nepropaguju obezitu. A přijde mi, že prostě je strašně moc lidí, že je v tom přesvědčení, že ale to je to, co já prostě dělám na svém kanále, že prostě můj kanál je o tom, že já vám vymývám mozky a prostě vám říkám, ať se sebou nic neděláte, ať prostě všichni kyneme, ať všichni vypadáte jako já, protože to je nějaký teďka nový jako ideál krásy, přičemž to reálně vůbec není pravda. Já mě prostě přijde, že takovéhle věci vždycky říkají lidi, co reálně neviděli ani jedno video ode mě. The reality is, že já reálně ale na svém kanále ukazuju doslova jenom to, co já dělám. To, co já dělám prostě přes den, jak uklízím, kde nakupuju oblečení, co zrovna jsem teďka jedla, ok, kde cestuju, ukazuju vám své kočky, ukazuju vám, kde si můžete co koupit a tak dále a tak dále. A guess what? Even skinny people do that. Prostě reálně nedělám vůbec nic jiného, co by nikdo jiný jako nedělal. Reálně prostě žiju život tak, jako žijou prostě ostatní lidi a prostě ho sdílím na sociálních sítích, protože mě to vždycky bavilo, protože to vždycky bylo jako můj koníček, protože jsem vždycky ráda sledovala vlogery a dívala se, jak žijou prostě svůj život. A nikdy jsem prostě mě nenapadlo u nich jako řešit to, jak vypadají. Prostě jako I couldn't care less if you're ugly, you know. Někteří vlogeři taky nejsou úplně, že supermodels a stejně je sleduju, protože jsou zábavní a nikdy prostě tam nehrálo roli tak, jak vypadají, ale
here we are. A přijde mi, že to je prostě to, co lidem jako vadí, že prostě tlustá holka by se sebou měla být jako nespokojená a měla by prostě držet drastický diety a měla by prostě dělat všecko pro to, aby zhubla a celý její život by měl být o tom, že hubne, aby se někomu zavděčila, aby vypadala prostě jako ten ideal beauty type, jakože hubená a hubený člověk rovná se spokojený člověk. Tlustý člověk rovná se nespokojený, nemůže žít život, nemůže být šťastný, nemůže cestovat, nemůže používat Tinder, nemůže mít plné DM stýpku, nemůže mít kočku, nemůže nic dělat, prostě tlustý člověk rovná se nezajímavý, nespokojený, zničený, prostě chápem se. A přijde mi, že to prostě těm lidem jako vadí nejvíc, že prostě jenom ukazuju to, že jako žiju život. Plus ten fakt, že jsem tlustá a to těm lidem jako vadí, že prostě tlustá holka je šťastná. Udělala jsem pár videí o sebelásce, protože hodně lidí to prostě zajímá a každým dostávám prostě komentáře a zprávy typu udělej prosím video o tom, jak se začít mít ráda, udělej prosím video jak se naučit nosit takové oblečení a takové oblečení, protože já na to nemám sebevědomí a já nejsem člověk, co někdy chtěl točit takový videa, natočila jsem jich pár, protože jsem cítila, jako, že je to potřeba a toto je jedno z nich, protože prostě cítím, že to je potřeba, že lidi to potřebují slyšet, ať už prostě někomu změním třeba názor, nedej bože, ale hlavně to dělám pro ty lidi, kteří si to jako vyptali, co prostě to potřebují jako takovou trošku morální jako podporu, že aspoň mají tu podporu, že já jim dávám tu podporu. Každopádně já jsem prostě nechtěla být nikdy kanál, co by teď to jako vyloženě prostě točil. Já miluju takový kanály, pokud by vás to zajímalo, já vám můžu dát i tipy na kanály, které já třeba ráda sleduju v Americe, co jsou prostě plus size holky, které ukazují, jak prostě be confident v plavkách, jak si prostě oblec tady tohleto, jak se mít ráda. Vím, že třeba spoustu jako plus size žen má prostě problém, a nejenom plus size, strašně moc žen má prostě problém si užít sex, protože se stydí za svoje tělo a řeší prostě, jak být jako confident v posteli, jak prostě se nestydět za svoje tělo, že někdo prostě nechce mít sex jako nahý, že prostě chce mít na sobě tričko, nebo že musí být prostě zhaslý světla a tohle všechno jsou prostě insecurities, které reálně existují a existují i v jiném světě, než jenom v plus size světě žen, chápete. A já právě sleduju spoustu takových videí od amerických youtuberek, které to vždycky podle mě perfektně zhrnou a ráda vám dám nějaké tipy a hrozně ráda to sleduju a myslím si, že by vám to i mohlo pomoct. Ale já prostě nejsem jako člověk, co by to rád točil. Já prostě nejsem ten typ člověka, co prostě by se jako si tady chtěl sednout a vykládat vám prostě tady tyhle ty všechny věci. Mě to hrozně baví, ale prostě nikdy to nebylo to, co já jsem prostě chtěla dělat, protože já si myslím, že já jsem way more than prostě jenom tlustá žena, chápem se. A nechci prostě můj kanál stavit jenom na tom, že prostě jsem tlustá and that's it, chápem se. A podle mě přesně proto, že jako žiju ten život a nesplňuji něčí jako beauty standard, nesplňuji jako velikost, kterou by asi ten člověk jako požadoval, tak automaticky prostě propaguju obezitu. A mně prostě přijde hrozně vtipné a smutné zároveň tady to všechno, protože guess what, v České republice je tak strašně moc lidí, kteří mají postavu stejnou jako já, ať jsou to ženy, ať jsou to muži, a guess what, dokonce větší, dvakrát, třikrát, já furt nemám tu největší velikost, jako v žebříčku prostě velikosti, ale víte co, ti ostatní lidi jsou vám jedno, protože vy je nevidíte. Vy nevidíte to, jak oni žijou život, oni vám neukazují, že jsou šťastní, oni to neprezentují nikde, takže jsou vám prostě jedno, ale najednou prostě vidíte holku, která prostě dělá tady tohleto všechno a je tlustá a vy prostě nechápete, jak může být spokojená a jak prostě může existovat a jak se může nehroutit z toho, že nějak vypadá. A mně to přijde hrozně jako zvláštní. Prostě, ale to je tak se vším, jako víte, co vadí vám nějaký gay na sociálních sítích, tak mu budete psát homofobní urážky a tady tohleto všechno. Ale to, že váš bratanec je gay, to vám vlastně zase tak nevadí. Vám vadí jenom ten gay, co dá jako hrozně vidět a propaguje to být gay. A vám prostě nevadí ti lidi, co nejdou vidět. Vám nevadí ti tlustí lidi, co si nedají odvážné oblečení a co nepoustnou svoje tělo na Instagram a co nedělají full body pics. Vám jsou jedno. A prostě strašně moc lidí, o kterých teďka právě mluvím, by jako to chtěli i dělat, chtěli by prostě postnout svoje tělo, chtěli by zhledat něco odvážného a já to čtu v těch zprávách, já vždycky mám prostě zprávy, Denny, mám stejnou postavu jako ty a chtěla bych se oblékat stejně jako ty, prostě se mi to hrozně líbí, ale bojím se, co na to lidi řeknou a stydím se prostě za sebe. A to je přesně ten důvod, proč to nedělají, protože lidem to jako vadí, že jako plus size lidi existují a jsou šťastní. But that's just twisted, man.
Prostě tahle společnost nás naučila, že tlustí lidi jsou špatní, že tlustí lidi jsou líní, že tlustí lidi nic nedělají, že prostě nejsou hezcí, že tlustý člověk rovná se hnusný člověk a hubenej rovná se krásný člověk, hubenej rovná se zdravý, tlustej rovná se nemocnej. A když prostě ti lidi vidí tlustýho člověka, který si prostě jenom užívá svého života, tak je to prostě hrozně sere, protože třeba ani oni jako si nemůžou užívat svého života na plné obrátky, protože třeba zastavuje něco jiného a teď vidí někoho, kdo je tlustej, mý, kdo si prostě užívá života a sere je to, že? Ale já upřímně nejsem schopná prostě zpracovat proč. Proč prostě někoho tak strašně sere cizí tělo, že je schopný plodit nenávistný komentáře, mluvit o tom ve svých videích, dělat na to reakční videa, mluvit o tom v rozhovorech, prostě pro, jak tě může cizí tělo? Cizí tělo, doslova cizí tělo, já jsem tě ani nepotkala v reálném životě, já jsem na tobě ani neseděla, ani jsem s tebou nespala, ani jsem ti nedala pusu, jak tě může cizí tělo, já jsem pro tebe absolutně cizí člověk, tak strašně ovlivňovat a tak strašně srát, že se chováš tak, jak se chováš, že jsi tak fetfobní, jak jsi prostě fetfobní, já to prostě nedokážu zpracovat. Jsem ještě schopná prostě pochopit to, že máš přítelkyni, potkáš jí, když je hubená a ona potom se začne přežídat a prostě přibere a tobě se to nelíbí, protože máš rád hubený chicks a prostě ti tvoje holka teďka sere, protože je tlustá. Já jsem schopná zpracovat tady tyhle myšlenkové pochody, ale nejsem schopná zpracovat, že ty si najdeš tlustýho člověka, který ti prostě sere a budeš ho šikanovat. Jenom protože vypadá nějak jinak, než ty si představuješ, že by jako měl vypadat. Upřímně, když nad tím tak přemýšlím, taky jsem měla svoje období, kdy jsem řešila jiný lidi a rozebírala jsem jejich těla a pane bože, ta je tlustá a určitě si všichni pamatujete na ta paní byla tak tlustá. A když si na to prostě vzpomenu, tak to byly asi časy, kdy jsem byla nejvíc insecure sama ve svém těle a o tom právě mluvím i v tom videu, jak se přesně zajímat, co lidi o vás prostě říkají, protože reálně strašně moc lidí vás hejtí jenom, protože jsou insecure a protože se nemají ani zdaleka tak dobře jako vy a prostě jsou nespořádaní nějak jako sami se sebou a nedokážou se přenést přes nějaké jejich věci, že prostě hledají špatné věci na ostatních lidech. A to jsem byla přesně, když jsem jako rozebírala ostatní lidi. Já jsem prostě žila v přesvědčení v tom, že jsem hnusná, že jsem tlustá, protože jsem reálně vážila třeba 60 kilo, což na moji výšku je ideální váha. A prostě jsem rozebírala tlustý lidi, který mi mohli být úplně šumák, ale prostě jsem byla tak nespokojená sama se sebou, že prostě jsem to dělala. A přesně tady tohoto video, kde jsem právě mluvila o té tlusté paní, která prostě přetékala, nebyla hezká, tak přesně tohoto video teďka kolovalo úplně všude, po TikToku a všech sociálních sítích, jakože o, Sugarny vlastně je fetfobní. A že prostě Sugarny jenom předstírá, že se má ráda, že vlastně Sugarny nenávidí tlusté lidi, že ta její jako sebeláska, body positivity, že to jenom fejkuje. A jedna důležitá věc, já jsem to video točila, když mi bylo 13, 14 let. Nejsem si přesně jistá, z kterého toho roku to je, ale vím, že mi nebylo víc než 15. A teď jsme o 4 roky prostě později a jsem absolutně jako jiný člověk, believe it or not, budeme 19 doslova. A když se na to podívám zpětně, tak to bylo fakt, prostě to bylo fakt období, kdy jsem nebyla sama se sebou spokojená, kdy mi furt všichni přinazovali, že jsem tlustá, taky jsem byla nejtlustí ze svojí třídy, že? Protože všechny holky vážily 30 kilo, 40 a já jsem prostě vážila 60, no, tak prostě jsem byla větší než všichni ostatní. A prostě jsem to jako špatně nesla, prostě jsem řešila ostatní lidi a byla jsem fakt nespokojená, nechtěla jsem jíst prostě ve škole, protože jsem se styděla za svoje tělo a furt mi to někdo předhazoval a byla jsem fakt nespokojená a to bylo zrovna období, kdy prostě jsem nejvíc řešila jako ostatní lidi and it's not something that I'm proud of. A právě tak si jako myslím, že funguje hodně lidí ještě dneska, že prostě jsou nespokojení sami se sebou, to přenášejí na prostě ostatní lidi. A tak to rozhodně není jenom jako s postavou a s tělem, prostě lidi takový jsou, prostě cere tě, že nemáš peníze na auto, které bys chtěl, no tak jasně, že půjdeš tam se té holce, co to auto má, že prostě je čupka koupilýho rodiče. Nemůžeš si dovolit to, co bys zrovna si chtěl koupit, no tak jasně, že budeš pičovat na někoho, kdo vydělává 10x víc než ty za činnost, která podle tebe není reálná práce. A mohla bych prostě o tom pokračovat do nekonečna a nekonečna a nekonečna, ale myslím si, že jsem hodně z tady tohohle, co bych jako chtěla říct znovu, zhrnula právě už v tom videu How to not give a fuck, nebo jak se snažit jako nevnímat názory ostatních lidí. A myslím si, že hodně z vás by si z toho taky mohlo něco vzít. Ale prostě tak je, někteří lidi jsou hodní, někteří lidi jsou zlí,
lidi, někteří lidi jsou prostě neutrální a nemají potřebu se vyjadřovat. Každopádně věc, kterou se snažím říct, je to, že prostě bychom se měli at the end of the day starat všichni o sebe. Prostě, jestli si někdo reálně z vás myslí, jestli si ty myslíš, že to, že mi do komentářů napíše, že jsem tlustá, že skapu, že propaguju obezitu, že to změní reálně něco na mém postavení sama k sobě a že jako začnu držet dietu a zhubnu a tady tohle všechno jenom proto, že člověk, kterého já jsem v životě neviděla, který mě absolutně nezná, kterému reálně do mě nic není, že to jako mě přiměje něco změnit, like, nah, you're just showing how stupid you are. A stejně tak jako mě prostě nezajímá, jak vypadá někdo jiný, jestli je tlustý, jestli je hubený, nebo jak je má tělo, tak také mi jedno, co ty si myslíš o mém těle. So like, why do you think I'm gonna change something for you, Pepo? Já doslova jediný, co dělám, je to, že prostě žiju život a dokumentuju ho. A to bych dělala regardless of the size of my body. Prostě dělala bych to, kdybych byla hubená, dělala bych to, kdybych vážila 200 kilo. Přičemž to nevážím, já vím, že hodně z vás si myslí, že vážím 150 kg, 140 kg, 130 kg, like, viděli jste někdy někoho, kdo má 160 cm a váží 150 kg? Because it's certainly not me. A i když pro některé z vás to bude šokující, tak ani kdybych vážila ty kila, které si myslíte, že vážím, těch 130 a 140, y'all be fucking zvedáte těžké váhy a nevíte, jak vypadá 140 kilo? Damn, son! Každopádně, klasická já během toho, co natáčím tady tyhle ty mini videjka, když vám to video upravu, tak dostávám asi dalších 50 nápadů, takže tady je editing me během editing me. Já jak stříhám tady tohoto video, tak mě furt napadají další věci, které bych chtěla říct. A je mi absolutně jasné, že se v tomhletom, že se v komentářích pod tímhletím videem objeví ženy, které absolutně, nebo jenom ženy. Samozřejmě ne všechny ženy a samozřejmě i nějací muži, ale tohle je taky docela ženský fenomén. Že ženy se vyjadřují k váze a k postavě a velikosti jiných žen, protože oni nosí tu stejnou velikost a ani zdaleka nevypadají tak hrozně. To je takový fenomén, že já vždycky řeknu ve videu, já nosím velikost 44. Tohle je dneško dokonce 42, já vám klidně ukážu cedulku, jestli chcete. Ale to vůbec není ta pointa tohle videa. Our bodies come in different shapes and sizes a prostě velikost 44 ne vždycky vypadá jako velikost 44. Někdo je prostě vysoký, ale širší a hubený a má velikost 44 a někdo je prostě malinký a tlustoučký a má velikost 44. Každá váha se na jiném těle nějak prostě rozloží a může být člověk, co váží 100 kilo a být vysoký a mid-size a může být malá holka, která prostě bude tlustá, ale furt ty lidi váží stejně. A mně to přijde docela absurdní, že to tady jako vůbec do toho videa musím jako dávat. A já už vidím, jak tohleto video vyjde za pár hodin a budu jenom číst ty komentáře pod tím videem. A bude tam, jako dobrý video, ale já nevím, proč furt lžeš o tom, kolik vážíš. Protože já vážím 120 kilo a ani zdaleka nevypadám tak hrozně jako ty. Takže ty 140 musíš mít určitě. A tohle je teďka v poslední době fenomén na sociálních sítích, co dělají ženy. Proč ženy šikanujou a zhazujou dolů další ženy? You're really not pushing the P, my sister. Já nevím, jestli jako the dots are connecting, ale i kdybych vážila já, nebo kdokoliv jiný, těch 140, 150, 160, 200 kilo, furt to není v pořádku toho člověka za to šikanovat. Wow, mind blowing. A já si reálně myslím, že nejhorší noční můra tady těchto všech lidí, co prostě jsou takhle fatfobní a říkají tady tyhle ty věci a prostě šíří negativitu, ať už vůči mě nebo jiným tlustým holkám, tak je podle mě jejich nejhorší noční můra je to, že někdo si z toho, nedej bože, vezme inspiraci a řekne si, tyjo, sugar daddy jako žije život, i když je tlustá, ona prostě má ráda svůj život a užívá si ho a cestuje a má kamarády a směje se a je o ní zájem, muži want her. A lidi se prostě bojí, že reálně si z toho to někdo vezme jako příklad a řekne si, tyjo, ona je spokojená taková, jak je, možná bych taky mohla být spokojená taková, jaká jsem a nenutit se prostě furt dělat něco, co nechci doopravdy. Toto je prostě reálně noční můra všech těchto těch Pepíků, Honzíků, Jakoubků, že prostě někdo si ze mě vezme jako příklad a řekne si, tyjo, nebudu se hroutit kvůli tomu, že prostě nejsem necessarily hubená, prostě si budu užívat života a uvidíme. A potom jsou takový ti lidi, co píšou hrozně jako backhanded hate, jako že se vám snaží vnutit
tu představu, že to vlastně není hate, ale že to vlastně s tebou myslí dobře, jakože to myslí dobře pro tvoje zdraví. Like, baby girl, studentko medicíny, reálně si prostě jenom přiznej, že jsi fatfobní, prostě to, tebe nezajímá moje zdraví, tebe reálně nezajímá moje zdraví. Proč prostě mi nevytkne, že třeba hulím trávu, nebo že jsem si v duty free na letišti koupila borůvkové cigarety, nebo že, já nevím, reálně můžeš vytknout tak strašně moc nezdravých věcí, co dělám. Že třeba celý den sedím a čumím do počítače a nechám na sebe svítit modré světlo. To je taky nezdravý. Proč neřešíš to? Počkat, ty řešíš jenom to, co se ti nelíbí a to je to, že jsem tlustá. I get it now. Prostě reálně proč neřešíš ty věci, které mi reálně ubližují, jako třeba to, že prostě si sem tam něco zapálím a vykouřím to, i když mám reálně velmi silné astma od narození a může mi to zabít. Prostě možná z toho důvodu, že tebe to nezajímá, že ty jenom chceš, abych jako zhubla, abych se ti jako líbila a vadí ti, že to jako neudělám, tak to jako, že myslíš dobře pro moje zdraví, protože reálně lidem je reálně úplně uprdele moje a vaše zdraví, prostě jim je to jedno. Když jsem měla infekční mononukleózu, která neměla nic společného s tím, že jsem tlustá, tak to jsem všem byla úplně uprdele, volá, klidně jsem si mohla zdechnout, že? Ale jakmile jsem obézní a mohlo by mě to nějak omezovat, tak to najednou myslíte dobře svým zdravím, že? Nebo když jsem měla teďka covid, jestli to byl covid, to taky nebylo žádné uzdrav se brzy, ne. To vám moje zdraví bylo jedno, že? A stejně tak je vám zdraví ostatních lidí. Proto neřešíte, jestli ta hubená holka je hubená z toho důvodu, že opravdu cvičí a dobře se stravuje, nebo že žere píko vole každý den. Prostě vám je to jedno, jak se ti lidi stravujou, jak žijou, jak sportujou, co dělají, dokud je to vašemu oku příznivé a líbí se vám to. Prostě proč napíšeš těm hubeným holkám na Instagramu, že pikovat o 106 prostě není zdravé, že není zdravé celý den nežrat a potom si dát cheeseburger z mekáče večer. Proč jim to nenapíšeš? Oh, cause you like skinny bitches and you don't give a fuck about how they became skinny. Ale samozřejmě fat people die sooner, umřu na cukrovku. Já doufám, že prostě všichni lidi, co mají nějakou, co dělají prostě něco, čím ohrožují svoje zdraví, jakože kouří, pijou, berou drogy a tady tyhle ty všechny věci, že to přestanete dělat, když vám to někdo napíše. Přestal zkoušet? Po té, co ti mamka říkala, že to pro tebe není dobrý? Exactly. Reálně i kouření vodní dýmky vám jako kazí zdraví. I rekreační lajnička kokainu vám kazí zdraví. Všecko vám kazí zdraví, but y'all don't give a fuck, right? Každopádně doufám, že toho teďka všichni necháte, protože vám to zkracuje život. Stejně jako mě to, že jsem tlustá. Takže já zhubnu a vy přestanete dělat tady tyhle všechny věci. A vtipný je, že mezi tím, co v zahraničí konečně plusize nedostávají nějaké uznání a stávají se plusize modelkama nebo dostávají obsazení ve filmech jiné, než to, že hrajou tu tlustou hnusnou kamarádku, tak v Česku podporujeme influencery, co jsou fatfobní a nenávidí sugar daddy za to, že je tlustá. Prostě reálně nenávidí mě za co chceš, za to, že nemám střední školu, za to, že jsem úplně blbá, za to, že mám Mercedes na splátky, prostě choose your reason. Ale podle mě nenávidět někoho za to, že má nějaké tělo a že se ti nelíbí vzhledově, že ti nepřijde atraktivní, like that shit is just crazy to me. Ale jako chápu to, protože je tady furt hodně mužů, co budou respektovat ženy jenom protože jsou atraktivní. Ty nebudeš prostě respektovat ženu, kterou bys nechtěla ošukat, že? Why would you? Ale dobře, uznávám, propaguju obezitu, stejně jako obezitu propaguje třeba Nike. Ta značka, Nike, protože mají teďka plus size modelky. Víte? Jakože plus size ženy sportujou. Oni jakoby podporují obezitu, protože mají plus size modelky a ukazují, že i plus size ženy se nemusí sedět sportovat. A vyrábí oblečení pro ty plus size ženy, aby to ty plus size ženy mohly nosit, protože jakoby existují, ale tím to vlastně propagují taky. Vlastně všichni propagujeme obezitu, pokud nenávidíme tlusté lidi. A prostě jsem to tak nějak jako chtěla sebe jako dostat, říct vám, co si myslím, třeba si z toho někdo něco vezme, třeba se někdo pobaví, třeba na to někdo udělá reakci, chápem se, tak či tak své fanoušky stouče najde. Každopádně I'm just gonna go back to living my best life. Momentálně, kdy vy se na tohoto video díváte, tak já jsem v Paříži a pravděpodobně si užívám život na plné obrátky, takže pokud byste chtěli něco z toho vidět, tak mě rozhodně sledujte na Instagramu a uvidíme se u příštího videa. Mějte se krásně and stay skinny!